تختار المدخول القديمة دايما زي ما ليه كله كده صوت. هو ده طبعا القديم. Martino non venisce a studio. Show. No, no, due. Telefon k Jeep, není. Se spletu asi po každý, když tady jsem, tyjo. Celá je tu plit. Rychle zjistím, co je tady ve skladu. Tím ten loot docela jde. Ale jenom docela, jako ještě, ještě tady bude někdo patrán. Tady už to bude asi možná ostrý. Ty vole, jsem úplný řitě, ty zase. Opět. Opět si dáme sprint někam. Ten bych si ještě chtěl proutit. Nejsem tak daleko, aby to byl problém. A hlavně...
Vojtička, vestička. Helmu už mám. Projdu nahoře. Lekárnička. Vestička, helmu tu už mám. Tak kde je ta brokárna? Zkusíme to stáhnout jít pryč. Už bude nejvyšší čas se odsaď vzdálit. Tak daleko, abych to musel jít s autem, ale jít s to autem je fajn. Opuštěná jednička, ale vesta není tak zajímavý. Jsou všechny dveře zavřený. Je těžce v pohodě.
Ale dobře, musí ho, aby jsem neměl nikdo jiný. Já chci vulkárnu. Nevím, co to je. Na oko, přesně jako. Level 2 už mám, že jo, takže úplně jedno. To taky nechci mít. Horší je to, že já nemám vůbec žádnou optiku, tyjo. To jsem vylutoval. Potřebuji prostě optiku, sakra. Bez optiky to nedám. Asi za tohle. Takže místo na náboje. Něco mám. Ty už nechci. Taký balkon, hlmajnička. Jdem dál utět. Jo, to chci. Měří barák a pak ten zbytek. Ve oknech pohyb nevidím. Člověk si říká, že má dobrý loot a pak potká lékárničko a pochopí, že může být ještě lepší. Tam nainstalujeme ne, něco. Když to ukazuje, do čeho to je, ty náboje, že člověk nemusí tolik řešit. Jedničko a vesta mám dvojkou. Vypadá to čistý. Dobře, jdem se podívat. Co by mohlo být tady? Nic.
30 lidí, že jo. Druhá dvojková vesta. To bych si dal do bagnu, ty jo. Léky a náboje do brokárny. Kurva, fix, tohle už mám. Skopé. Ačkej. Kurva, šopa, co jsem to udělal. Jsem na tom. Bude se bojovat za vodu. A tohle hraje hodně oběhání tentokrát, tyhle, jako. Jedině dobře, že jsem byl jak tele, tyjo. Benzínu ty auta mají dost. Tak kudy pojedem? Ten most bude zajímavý. Jsem se lek, že to nevyskočím, ty jo. Jak byla drobná chybička. Tak co, snajperovka? Nic, nic, nic. Je tu. Je tu úplný hovno, až je tu jsem jak na ráně. Fůj, jsem se tak vlastně stínu, ty. Je. Tak kam? Ten bude zlej, tyhle, tam dostanu asi nějakou ránu, bude po mně. Ale tak jsem 25. No. Já jenom tak tomu velkým přemístím. Takže tamhle bych si měl napojit na to cestu. Já se tam trošku ztratil, kde? Chtěl, aby rychlost, aby měli snajpři, ale
ty v těch barácích mají velkou výhodu. To je hustý a já nemám vůbec nic s optikou. 21, doufám, že nebudu ten 21, co chci. Skvělý. Třeba se mi to vyplatí. Jestli mi to někdo sejme, ty. Jsem rád dostal do zad, ale tyhle. Já prostě nic nemám na dálku. Bych potřeboval někoho sejmout, tyhle. A sebrat mu optiku. Počkám si, kdy bude další kruh, 16. Parádní hra. 16. Akorát, že jsem nic neudělal, no. Ale ta taktika mě přivedla k 16, no. Hezký. Takže. Tohle bude zajímavé. Patnáct přeživších. Jsem to měl udělat jinak. Škoda.